Dobrý den, přátelé. Dnes se podíváme na to, jakým způsobem lze nakupovat na stránkách aukro.cz a obzvláště se podíváme, jak zaplatit za produkt, pokud nejsme majitelem platební karty. Takže pokud se nám načtou stránky aukro.cz, napíšeme do vyhledávacího okna Cappuccino a dáme vyhledat tohoto uživatele. Podíváme-li se na nabídky, tak například vybereme produkt LED svítící obojek, který patří k oblíbeným produktům našich zákazníků. Vložíme do košíku a zmáčkneme tlačítko Pokračujte. V tomto okně si můžeme zvolit, zda se přihlásíme, jsme již registrováni na aukro.cz, nebo budeme pokračovat dále jako neregistrovaný zákazník. V záložce Doprava a platba vybereme způsob dopravy, jaký nám nabídka nabízí. V tomto případě vybereme cenný balík. A do zprávy pro příjemce zaneseme text týkající se nabídky, například velikost obojku XL, barva červená. A dostaneme se do okna, kde si vybereme způsob platby. Máme zde dvě možnosti, platba kartou nebo převod hotovosti. Jelikož nevlastníme platební kartu, vybereme si tedy převod hotovosti a pokračujeme dále. V následujícím okně se nám zobrazí možnosti plateb. Vidíme zde platby prostřednictvím jednotlivých bank, anebo je zde možnost, kterou si vybereme my, a to platba složenkou. Pokud si vybereme jednu z těchto plateb, je potřeba uvést své identifikační údaje jako jméno, příjmení, adresa, e-mail, telefonní číslo a můžeme pokračovat dále. V tomto okně vidíme souhrn všeho, co jsme zadali, to znamená, vidíme zde částku za produkt, částku za poštovné, způsob platby, údaje o přepravě. Abychom mohli pokračovat dále, potvrzení objednávky je potřeba zaškrtnout obchodní podmínky a na e-mailu nalezneme identifikační číslo, které nám Aukro zašle. V tomto okně formulář pro platbu poštovní poukázkou nalezneme všechny údaje, které je potřeba vyplnit na složenku. To znamená, vidíme zde číslo účtu, kód banky, variabilní symbol. To je obzvláště důležité proto, aby platba byla správně identifikována a spárována s daným produktem. A další údaje, jako specifický symbol a samozřejmě částka. Částka též musí sedět s podmínkami, které jsou uvedeny v nabídce. Děkuji vám za pozornost a přeji úspěšný nákup. Mějte krásný zbytek dne.